to kabely dali zase. Od těch od kamer. Musím se pořídit prodlužovačky od bačku. Ne, no. To je jeden. To je druhý. To je plánováno. Online. Když tam budou pohybovat furt, tak to nebude takový problém. No přesně tak. To bude zpoždění. To asi nevadí. Tamhle a... Všechno tamhle stream. Jo, já jsem byl se jako soukromý teda. To ještě upravit. No, takže jsem nezměním tady. No. Jako takhle by to mělo jít, no. Takhle to půjde. No, když to jako půjde, že můžeme z jednoho počítače udělat čtyři streamy, nebo z jednoho účtu. No.